Prošli jste si areál zámku? Soutěžili jste? Takže jste se něco naučili, něco víte. V tom případě určitě víte, kdo jsem já. Motýl, díky, kámo. A víte, který? No jasně, Manuel. Začíná souboj o majetek. No jo. V areálu zámku Valdštejnů a přilehlém parku v neděli proběhl dětský den. Tentokrát na téma Ze života hmyzu. V tomto duchu probíhaly jednotlivé soutěžní disciplíny, dílničky i vtipné vystoupení s koňmi. Inspirací byla právě probíhající výstava v zámku Valdštejnů s názvem Království včel a bylin.